Zdravím všechny moje jméno Energizia, já vás vítám u dalšího videa tentokrát u hry Do You Copy? New gameplay, to je jedno něco. Takže kopíruješ? To je překlad, takže technicky mám pravdu, že to je takovýhle překlad, není to doslovný překlad, technicky je to doslovný překlad, ale to, co to jsem já přeložil, je dobře, ale není to doslovný. Protože Do You Copy je kopíruješ, otázka, ale já jsem... Někde, takže je, let's... To přeskočíme a jdem do hry, ignorujte mě, ok. Takže já jsem se spavil, tady jsem v lese na týhle stý, jak se to jmenuje, to je nějaká věž, rádiová věž a jsem tady, protože to je, I guess, moje práce. Jak se dostanu? Ok, dobře, tak jo, nějak jsem se sem musel dostat. Takže já jsem sem přišel, vyšpal... OK, dobře, tak jo. Jsem tady. Radio 4, věž 4, jsem tady. Věž 2, jsem tady. Díky, bráško, díky, věži 4, konec. Měj se pěkně, užij si to doma se ženou. Vím, že máte dneska výročí, tak ať to jde, brachu. OK, tak jo. Takže já tady hlídám park, očekávám. A jsem tady sám, který hlídá park. Co se může stát? Nic se nemůže stát. No? Ano? Jo. Ano, je tady čtyřka věž. OK, dobře, kam dám? Uklidni se, bráško. I got you. Ups. Já ti pomůžu, neboj, bráško, žádný problém, řekni mi, kde seš, zpátky k tomu, něco ti pronásleduje, co přesně tě pronásleduje, pronásleduje tě nějaký monstrum, který tě chce zavraždit a mohl by zavraždit i mě, protože jestli by tě nějaký takový monstrum pronásledoval, jak šel, nevím, jestli ti chci zrovna stokrát pomoct, ale ok, stejně ti pomůžu, na to kašlem, uklid, možná se bych sem se měl na to zeptat, jestli to je nějaký. Vím, ok, dobře, hej, bráško, co tě... OK, něco tě nahání, dobře. OK, uklidni se. Jestli umřeš, budeš takhle vyvádět, umřeš 100%. Jestli mě našleš, stejně umřu a já ti nepomůžu. Takže, já nevidím svoji myš, moje myš přestala existovat. OK, dobře, tak jo. Bráško, neboj, otevřu ti světlo, rozsvítím ti, neotevřu ti světlo, já ti rozsvítím. OK. Co mám? Oh. Víš mě? OK. Tak dělej. I got you. Dělej, vidíš to? Musí 100% vidět, potom tohle to blikání musí být víc otravný, než aby to takhle svítilo. Pořád to vidíš? 100% to pořád vidíš. Jestli to nevidíš? No, co? Nevíš, co se stalo? OK, v pohodě, mě to nezajímá. Dobře, tak jo, mě to actually nezajímá. Zaplatíš mě, jak tě zachráním? Dobře, tak jo, v pohodě, bráško. OK. Je to actually zdravý, takže ty jen se zdržuješ, jen brečíš jako malý dítě. Dobře, OK. Na to, že ti něco nahánilo a měl jsi umřít, tak jsi docela v chillu. Dobrá, už, takže jsi v pohodě, už tě nic nenahání, takže můžeš se uklidnit. Nebo co, pořád potřebuješ to světlo, by the way? Tady zase nemůžu jít, to je zajímavý. Hej, jsi tady? Vidíš mě? Můžu dělat SOS, jak je SOS? To je nějaký dlouhý, malý, dlouhý, nebo něco takového, takže... OK, co to znamená? Tady je nějaká mapa. Cože řekl? Rock Trail? Katože Rock Trail? Tady? OK. Examine map, oh cool. Ty jsi tady, můžu se nějak přiblížit? Ne, teďka. Já si můžu dělat, OK, takže jsi tady, Katože Rock Trail, dobře. A ty, já jsem věc 4. Kámo, držu mu a nechci dělat moji práci, OK? Tak jo, takže jsi tady a očekávám, že co nejblíž se máš dostat ke mně, takže... Doleva, jdi doleva nebo rovně, něco z toho.
Ne! Ne! Doleva! OK. Balvíníku, musíš čekat, kurde, to je můj první den v této práci. A nejsem tak dobrý ještě. Tak jo, půjdeš doleva. Takže půjdeš tudyhle takhle. A budeš tadyhle. A očekám, že ty jdeš teda ke mně, což jsem věž 4. Počkej, já se podívám. Mělo by to být nahora, klej, jo, přesně. Takže ty musíš jít, očekávám, ke mně. Nemůžeš jít ke mně, však to je zablokovaný na baronama. To je jedno, stejně půjdeš ke mně. Tak jo, půjdeš sem. A, wait, jdi doleva a půjdeš doprava. Pak půjdeš doprava, nevím, jak se jmenuješ, ale půjdeš doprava. Běž, teď. Já? Já mám běžet teď? Nemůžu někam běžet, mám tady nějakou zbraň, kdyby náhodou. Halo? Já... What the fuck is... Co to je? Co to... OK, něco mi říká, že asi nebude zrovna stokrát dobrý nápad, aby se mu zachránil, protože ten týpek je nějaký divnej a právě pro mě zavraží. Nemůžu já tady mít nějakou zbraň, která mě zachrání, protože to by bylo docela cool, kdybych já měl zbraň, která by mě zachránila. Tohle to právě není hororovka, kdo to napsal, nevím, jak se jmenuješ, vím přesně, četl jsem si to. A... To jsi ty? Já tě vidím! Hej! Právě pro ně umřeš, ale já tě vidím! Kde seš? Kde je tohle? Mluvit může... Just běž, jen strom spadl, neboj. Jen strom spadl, neboj. Jenom strom spadl, neboj. Jenom strom spadl. Věř mi, já lhal jsem někdy, nikdy jsem nelhal. No, ano, jak se máš? Máš se dobře? Ne. Ne, vidíš světlo, tady jsem, tady musíš jít sem, přežiješ, doufám, že máš nějakou zbraň. Asi nemáš žádnou zbraň, kterou bys mohl ochránit, protože proto jdeš ke mně. To jsi ty, počkej, já přesně vím, počkej. Takže ty jsi... Uej, počkej, to cože? To označení medvěd znamená, že... vidíš něco, bráško, protože jestli... How the fuck did you what? Takže jsi tady? Nebo... Jsi tady? What the f... Ok... Já nemůžu... Ok, come on, jsi blbínek a nevím, kam jsi zaběhl. Ne, tu lidi. K tomu lejku, to bude právě lepší. To, že tam jsou medvědi, to je v pohodě. Určitě nechoď tomu mainu, protože jsi v životě šel k mainu, vole, jsi miner nebo... OK, dobře, takže to budeš, kam půjdeš? Můžu říct, kde jsi? Jak jsi mohl tak pitomě jak moc jsi špatný? What the f... To nedává absolutně žádný smysl. OK, dobře, takže očekávám, že jsi... Jak ses... OK, musíš být ta... Ale to nemůžeš. Protože kdybys byl tady, tak bys si šel buď ke... To nedal... OK, jsi tady? Což by dávalo smysl, kdyby jsi šel sem. Ale můžeš mi kurde říct, jak ses mohl ztratit po týhle... Jak ses mohl ztratit z té cesty? To nedává absolutně žádný smysl. Ale doufám, že půjdeš tam tím směrem. Protože tam právě pro mě to není zrovna tak stokrát dobrý. OK, tak můžeš jít pryč? Pryč, kša! Tak jo, hej, já ti rozsvítím při nejhorším. Možná něco uvidíš, možná tě zachráním, nebo možná ne. Vidíš mě? Musíš tě vidět, come on. OK, právě pro mě nevidíš. Můžete já vidět někde? To seš ty, to světlo? Nebo tady ten měsíc? To je právě pro ten měsíc. Halo, seš tam? Nebo umřel? Právě pro mě jdeš? Jsem? Koukaj... Jo! Viděl jsem
Něco jsem viděl a nebylo to pěkný. Ach jo, zase ty stromy padají, to je hrůza, fakt že jo, ty stromy vůbec nejsou nějak pevný nebo něco takového. Tak jo, právě pro mě to bylo něco, že někdo tady jezdí autem, fakt, ach jo, to je hrůza. Braško? Proč bys šel v noci, ty retarde? V pohodě, neboj, uklidíme se. Ty se musíš uklidnit hlavně. Kam, ty jsi nebezpečí, mě to nezajímá, moje práce je tě zachránit. Ticho buď, nemluv. Je to v pohodě. Ty si jen stěžuješ. Přestaň brečet, nebo umřeš. Je tady monstrum, který tě zabije. A proč ne, třeba dostaneš se ke mně blíž a bude všechno v chillu. Je, to zní jako plán. Je, udělej, aby běžel, aby se sem dostal, protože pak budem dva na jedno a ty umřeš hrozivou smrtí, protože já ti narvu tuhle tu flešku tak hluboko do tvýho krku, že vlastně nevím. Něco se s tebou stane, nebudu to dál rozvíjet, protože to právě pro ně nebude zrovna stokrát dobrý, ale prostě dopadne to s tebou blbě. Jednoduchý. Tak jo, kde seš? Já jsem doslova viděl tvůj flashlight, tvůj baterku a nevidím nic. Jediný, co vidím, je krásný měsíc. No, co je? Co pak? Kde seš? No? Yes! Nemoc! Co jsem mu řekl, já jsem si to pořádně nepřečet, tam bylo něco just keep the road a to bylo všechno, co jsem si přečet. OK, dobře, tak jo. No, co je? Kde seš? No, co je? Jo, jsem tady. A však to nic nedělo? Dobrý, non-human, už jsem si myslel, že ten týpek umře. Pořád dělám svoji práci dobře. Moc ne. No. Já jsem tady. Co takhle, nechceš si promluvit nejdřív? Takhle, hej, co takhle si promluvit? Takhle, není tady, takže vlastně za to ještě jsem hodně tak nějak... Oh shit. Chybí, aha. Myslím, že jsem to podělal. Ups, ok, well, ok, já zkusím druhý pokus, protože to bude. Možná je dobrý si to přečíst po tom, co mi to říká, aby jsem mohl dělat to, co mám dělat a všechno vyjde. Takže to jdu přesně udělat. Já jsem bugnul tu hru! Kurde, proč vždycky, když hraju nějakou hru, tak ji dokážu rozbít? Ne, nebo ne? Dobrý, opravil jsem jí, díky bohu, tak jo, god damn it, už jsem se lekl. To bylo close. By the way, co jen říct, že tady můžu miliardu těle těch tentoroncí. Ok, jsme zpátky, let's go, jdi sem. Tak jo. Jsem zpátky tady, dal jsem tu druhou možnost, tím pádem teďka přežije, doufám. Protože jestli ne, to je kašru už na to, protože wow, já natáčím dlouho už. Takže ty bys, OK. On byl tak, actually byl tady. Takže teď jde sem. Tak jo, feeluju. A já jsem actually jsem ho poslal sem takhle, kde umřel, což... Jako, někdo může říct, že technicky to byla moje chyba, ale... Byla to moje chyba? Oh můj bože, jsi takový amatér, dej mu pěstí a přežiješ. Tak jo. Kam potřebuješ jít? Kde seš?
Kde seš? Nemám nic, nemůžu mluvit. Nemůžu si na co seš, seš bič. Nedokážeš se ubránit nějakému monstru? Co jsem, kámo, kdyby jsem já byl na tvém místě, já bych ho... Já se bych ho úplně zničil, bráško. Úplně nejvíc. Bys na pohodu? Ano, dobrý den, jak se máš? Máš se dobře? No, jo? Jo, jsem tady. Ty seš to monstrum, co tady... Jsem tady. Zdrhej rychlejš, nebo mu dej pěstí. Goat? Jako go... Já nechci říct, že se to... Ke mně přibliží. Mám tady velký barely, který mě ochrání, takže jsem v chillu. No, nazdar. Nazdar, no, nemůžu na tebe mluvit. Jo, jsem tady, co mi chceš říct? Já? Ne, já jsem na obří věži, kámo. Já mám právě pro mě defense plus ten, což na to, jako, dobře, okej. Okay. Ty jsi možná monstrum, ale já mám obří věž, která je větší než ty. A to... Okej, okay. Dobře, nic mi to nedalo na výběr, já na to klikal, nic to nedělalo, nebyla to moje chyba. Pravděpodobně je tady nějaká kombinace, kterou to jde actual vyhrát. Ale já natáčím už moc dlouho a nemám vůbec na to čas. Takže, já doufám všem, že jste si to užili a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.